Tak. No, trošku blíž ještě, prosím. Celý to přesun blíž, tak. A nasuň... Ježiš. Tak. Ahoj, Niky, ještě trochu, prosím. A ještě trochu sklopit. Trošku jenom. A trošku tam. Tam? No, mám tam strašně moc tady mezery. Tak, ještě stále. No. A, už je to správně. Děkuji za asistenci, kamerový držiči. Hello from Russia, nevěřím ti, broskvičko, což v Rusku. Každopádně zdravím, vítám všechny, co dorazili, dorazí nebo koukají na záznam dnešního streamu. Je mě slyšet? To je docela důležitá otázka hned na začátek. Dobrý podvečer, Jirko. Já se tady rozkliknu četíka. Nejdřív se teda přehodím kanála, protože jsem teďka nahrávala vlog. Doufám, že jste ho všichni stihli vidět, protože jsem vám dala přesně 20 minut. A tady vidím, že vysílám Bloodborne. Ale já se vidím. Počkejte, to není úplně správně. Tak. Nestíhám. Jak jste se měli tady týden bez země? Doufám, že strašně smutně. A že vás život ztratilo smysl a tak, znáte to. Tak, už to bude. Je mě slyšet super. Jo. Ty se jde koupat, ty. Zvuk jede, nemusíš mi kontrolovat streamy. Už jsi mi pomohl dost, dík. No, kde mám ten kanál? Tak, můj kanál. Ahoj, Anubisy. Já se omlouvám, na začátku mi to vždycky trvá, než to rozjedu, když tady není Mudok, co by mi poslal hnedka chat, tak to trvá prostě trošičku déle. Jinak jsem se tedy ve zdraví vrátila, to jste si možná všimli. A to přímý přenos, že jo, tak. A zase mám na nějakou dobu vystráno do Ruska, fakt nepotřebuju na nějakou dobu. Až někdy třeba na jaře, v létě. V zimě to tam za moc nestojí. Nemám ten chat tady. Už to bude. Poslední klik. Otevřít živý chat v novém okně. Tak, jede to. Dobrý. Takže koukám. Bean is here. Ahoj, Beane. Ahoj, Mati. Shadow. Smusalo. Já potřebuji asi smrkat. Terko, samozřejmě, všechno. Můj život bez toho hlasu neměl smysl. No a včera se mnou nechtěl povídat, já ti vůbec nevěřím. Koukala jsem na vlogy, jsi pak pěkná ženská. Děkuju. Dneska mi je 16, neptejte se. Neptejte se proč, ale mi je 16 dneska, jo? A... Sorry, to nebyla žádná písnička. Jo, všichni jsme byli hrozně smutný. Zdravím. Ahoj, Vašku. Pochmurný týden bez tebe. Já jsem měla taky pochmurný týden. Bylo tam hrozný počasí, jaký pochmurný. No ahoj, super youtuberka, ak se máš, želám ti pěkný večer. Ako se máš asi? Děkuju, taky ti želám pěkný večer. Dost mi bylo smutno, stala jsem se na tvůj hlas a bylo všechno super. Proč hlas? Proč myslí na můj hlas? Teď mám takový strašlivý, hluboký, neženský. Tak, Healing Church set, really? No hele, to jsem dostala. A nasadila jsem ho, když jsem ho dostala. Tvůj chlap hraje. Co hraje? Hry? Nemám. Ale většinou jako jo. Jak může být tak dlouho nemocná? Ty, já mám úplně na Pikachu to. Takový to imunitní zařízení v těle. Dobrý, já si musím rozpomenout, co a jak, jo, lidi. Mějte se mnou strpení, protože... Jo, a co dělá tohle? Jo, tohle dělá tohle. Rozumím. Teď ještě jak se uskakovalo, dobrý. Kostička dělala asi nějaký item, že jo? Už nám žádný itemy, aha. A tohle není dobrý. Nemá spana. Nemá špána? Nebo nemá sypana? Já fakt nevím, co se chtěla říct. Tak, vítej zpět z Ruska. Děkuji, Ademe, moc krát děkuji. Jsem rád, že jsem zpátky. Včerejší let byl delší, než jsem čekala. Jak to můžeš hrát? Já bych se hledač hned rozbil. Mě už... Infamous sere. No, jednoduše. S velkou pomocí všech. Každopádně, já to vidím. Kam já se... Ježišmarja, já už vím, co musím dneska dělat. Já musím jít za tím kulometčíkem.
No to bude rozeřívačka jako blázen. No nic, už jsme se všichni pozdravili. Je čas přistoupit k té zábavnější části a to je umírání a umírání a umírání a umírání a umírání a umírání a tak. Takže všichni vás tady vítám po týdnu zase na streamu. Doufám, že jste viděli vlog, který jsem dneska poctivě střihala. Jsem krásně přetočená časově, protože jsme tam měli o 2 hodiny víc, takže já teďka stávám vlastně o 2 hodiny dřív a jsem úplně z toho šťastná. Doufám, že mi to vydrží aspoň 3 dny. A tak budeme hrát Overwatch, až dohráme? No nic, dobrý. Je mě slyšet, je mě vidět, dobrý. Takže já se jdu podívat. To asi není úplně, je to tady ten most. To je přesně tam, kam potřebuju. Ach jo, ty jsi byla v Rusku? Jo, teď jsem byla v Moskvě týden. Tento hlas se nikde jinde nenajde. Myslíš, takový hluboký ženský hlas? A já můžu mít i příjemnější, ale někdy mám nepříjemný. Ale někdy mám příjemný. Jak se lokuje? A, dobrý. Ježiš, musím si to rozpomenout. Teďka to bude zase 14 dní jsem to nehrál, lidi, jo? 14 dní. Takže to mějte na paměti. Asi to bude failíkování. Tak pána, určitě nejsi tam, jestli máš pana. Ty vole, zase jsem ti nerozuměla. Ještě jednou, hlad. Ještě jednou v chodu. Tak pana, určitě nejsi. Ok, no. Tam se si máš pana. Ne. Ahoj, Dane. Potkala jsi Romana? Nefokrz. Romana. Hele, nějakého Romana jsem potkala. Ale byl to Rus z Petrohradu, tak to asi není ten samý Roman, který ho myslíš ty. A nebo jestli Roman nějaký NPCčko tady, tak jsem ho možná taky potkala. Já už nemám staminu. Dobrý, v klidu. Musím si dát pozor na svoje slovíčko, který označuje zábavní park v Kodani, protože jsem ho posledně používala příliš, až přes příliš bych řekla. Ale kudy teď? Jsem to nějak blbě. Ne, tady mám jí, dobrý. Já to jemu tam a zkusím jít zlikvidovat toho. Au. Hele, já jsem dostala nějaký blood echoes, jo. Já jsem tady někde předtím umřela, jo. OK. No problému. Pěkně je budu porcovat jednoho po druhém. Ale teď přijde ta horší část. Teď přijde ta mnohem horší část, která rozhodne, jestli mě to dneska bude se dařit nebo ne. Ahoj Vicky, nazdar Vicky, ahoj Vikinko, jsme se dlouho neviděli. Tenhle tady přijedu. Fremen dneska drží hlídku sám. No je pravda, kde je Ani? Kde je ten kluk jeden? Ušatej, tak. Chlapa jsi máš. Jsi mám chapa, nemám jsi chapa. Ještě 3krát to budu říkat. Hádám, že park se jmenuje Ty vole. Ten park se jmenuje Ty voli. Ten je nejlepší. Oh, děkuji, smusalo. Nesmíš odpadnout firmy, jinak anarchie. Ne. Oh! Bíne. Ahoj, Davide, rozkoši. Rozkošné, jsi tady dneska objevil. Čekejte. Kudy tudy dál? Můžu jít tady? Nebo můžu jít dolů? Potřeba bych schodit tam z toho kulometříka. Jak schodím někoho dolů? Jak schodím tamto NPCčko dolů, ha? Ah! OK, nečekala jsem, že to bude tak brzy.
tady už asi nepůjdu, ale oni mají teďka všechny moje ty. No nic, dneska jsem zapomněla, že bych měla vlastně pít, takže tohle to není šťáva, to je, proč mám takovou lampu růžovýho vína, protože jo, David se šel koupat, tak mi nechtěl dolejvat, jasný, rozumím. Musíte mi věřit, že to je růžový víno. Je to kyselý, jak... Řekla bych moje prdela, moje prdela není kyselá. Dneska to bude fakt za trest. Dneska to bude fakt za trest. Dobře. Ani dneska mi je 16. Jsem rozkošná podpora. No to rozhodně. Byla třetí adventní neděle, když poprvé zazněl zvoneček, blim bam. Což mi připomíná, doufám, že máte všichni nastavený zvonečky na mých kanálech. Abyste viděli vždycky, když blim bam. Bum bam, foj. Na ženy věk se nemá ptát, ale mě můžeš, mě si můžeš ptát na věk. Ale fremene, keď Jack nebude chcet moc, tak se ho ujmem. Hádej, co znamená 36? Kolikrát jsem umřela? To měl být makak? Jaký makak? No nic, tak znova. Znova, proč by ne? Proč by ne, však já ráda chodím touhle cestou přes most. To je můj oblíbený most. Most utrpení a vzliků. Au! Ano, tak. Jak budu trávit svoje Vánoce? Dám je rodičům ty svoje Vánoce. A já pojedu za rodinou do Strupek. A tam budeme se Instagrama tancovat na Just Dance a pít vaječný koňák a nevím, jestli teda letos bude cukrový, ale minimálně určitě bude bramborový. Tyjo, ono už se to strašně blíží, já jsem strašně pozadu, jak jsem přišla o ten týden, tak prostě nedávám, že vlastně už za chvíli jsou Vánoce. Hrál by si Bloodborne, kdyby si ho nemusela hrát na Steamu. Asi tak. Já nevím, jestli bych na to měla nervy. Teď na to mám nervy, protože se s váma bavím přitom, ale jinak by mě asi strašně štvalo, že furt umírám. Ještě musím prostě přijít na tu taktiku s tím kulomečíkem, protože jestli já toho kulomečíka nedám, tak jsem prostě v prčicích. Ty u mě zvoneček nemáš, jo? A já zrovna zvonečky sbírám. Tak. Jo, pevné játro nezachrádá anarchii, běda vám. A co ty sluchátka, budou či nebudou? Ale pokud budou, tak nejde na Vánoce, protože jsem to nestihla objednat a nestihla by dorazit. Neměla by si oslavovat, jinak všechno nejlepší. Všechno nejlepší k čemu? K návratu? K 36. smrti? Máma náhodou pekla, jo? Ty bláho. To bych taky měla teda něco upéct, když pekla i máma. My jsme cháska nevděčná. Víte, kolik děláte druhů cukroví? Hele, většinou jsem pekla já, jako v naší rodině, takže momentálně 0-0 party, jo, ale... Padáme, baby! Kde jsou moje duše? Tady jsou moje duše. A víte co, já na to prdím. Já prostě jdu, já se prostě kutálím. A dokutálím se až tady někam. A jdu prostě dál! A jdu prostě dál! A kašlu na tebe, jdu prostě dál, kde to jsem?
Uh-oh. Já jsem nějaká... Co to je? Co se mi to děje s tou lebkou? Nevadí. Jsem tu a nevím, jak dál. Ahoj, Ani, máš objektivní důvody. Co to je objektivní důvody? Jediný omluvitelný důvod, že jdeš později, je, že si ještě dokoukával vlog, jinak jako nic se nepočítá. Po jednom, chlapci. Jeden stačí. Jdou, a ještě jeden se mi motá pod nohama. Pomalu, v klidu. Ty vole, tak to nebylo pomalu a v klidu. Tady ten lítá jak ty ho rozparovaš. Phantom opery. Ještě jednou. Ty vole, on to přežil, dobrý, ale už nepřežil. Já vím, že jsem řekla sprostné slovo, ale dobrý. Bloodvile, hodí se. Takže tamhle po mě střílí, dobrý. A co dál? Co se tady děje? Dneska s každou tvou smrtí pij také, tak to budeme asi hodně na molžeku na konci. Tak, včera jsem dostal copyright strike za Running in the 90s song a navíc mě strikenul kanál s 3 miliony odběrateli. Jak to, že tě strajknu kanál s tolika miliony odběrateli, že mi za to stojíš? Tak, chodíš do školy. Já jestli chodím do školy. Bejvávalo. Smuselko, ty mě dneska, tyjo, to strašně, strašně chválíš. A Bean s tebou nesouhlasí. První ročník čerstvá 16, to je na střední školu, jasně. Tak. Už je blok, jo, tak to za 29 minut dorazím. V žádném případě, ani hezky, až po. Stream bude 2 hodinky, nahoře kouká, že to je teďka 17 minut, tak až odpadne 2. hodina, tak většinou to tak jako končím. Většinou tak průměrně v tu dobu. Nezvednul se, já jsem se chtěla jenom ujistit. V jaký epizodě Naruta jsem, ty bláho? 280 nebo 81, jedno z toho. Ale já klepeta, když už jednou dám, tak už je neberu. To je celoživotní odměna. Hleda, že by s nima dělal bordel, ale ne, že o ně přijde tím, že by nechodil na streamy, protože co budu tady dělat, jako? Kde ses tady vzal, kámo? Teda sekám to tady jak ponocná, ale dobrý. Tyjo, kde ses tady vzal další? Kde jste se to... Tyjo, 3, jo? Au. Tady se to začíná množit. To bych měla tady zatrhnout teda, takovýhle své volné rozmnožování. Tyjo, další! To je vážně jako napováženou už. Ne! Kde se tady začaly brát, jako já je nikam nezvala, tohle to mělo být... soukromí. To. Slyším. Patriku 286. Ty koukáš z vany, Davide. Nemáš tam nic lepšího na práci? Dlouho nemohla jít správného slova. Mluvíš o mě? Celoživotní trauma.
Tak. Udělal jsem montáž parodii na Battlefield. Aha. Jsem dál jak ty, ségra. Narutovi? Hele, vzhledem tomu, že ty přijdeš domů a zkoukneš tak 20 dílů anime a jdeš spát, tak já se s tebou jako absolutně nemůžu rovnat a rozhodně s tebou nesoutěžím. Foj, to je fakt dneska hnusný. Bych to potřeba s něčím naředit, to je fakt... Čů, o čom pričov? A spousta mimozemštěnů. Ne. Tak jo, tak další. Z toho streamu bude pěkný sestřih. Proč? To bude samý ne. Já nejsem zprostá, ale dneska. Ne tolik jako běžně. A čo piješ? Piju růžové víno a je to kyselý a hnusný a svatovařinecký. Ne, svatomartinský, je fakt hnusný. Nečítala jsem mangu Naruta. Pro mě to je všechno právě krásný, čerstvý. Já musím zaběhnout teďka hodně daleko, abych získala zpátky. Oh, to si děláš! Klacek mezi nohama, bože můj! Já jsem přišla po všech těch soulů kvůli takovýhle kraveně na mostě. Tenhle most je u vysacího klacku a už přes něj musím zase překročit příště, ale prostě jsem... Hoj, pila jsem? Nepila jsem, co? Ahoj, Lightning, zase pozdě, vítám tě. Ach jo. Dneska to jede. Taky velmi chytrý nápad. První hra, co hraju po vlastně celém týdnu a Bloodborne po 14 dnech, taky Bloodborne po týdnu, kde jsem nehrála vůbec. No to je prostě... Líbil by se Naruto bídákom, jako jsem já. Je to strašně dlouhý na tebe, Ani, to bys nedal. Daj tomu šancu, Ani. Stop spamming emoji. Tak. Jdeme znova. Naruto nekouká, Naruto kouká se mnou. Ale kouká na stream místo toho, aby koukal na nějaký slačný jiný. Ty máš moje dvě dušičky, jo? Tak dík teda. Já bych měla asi na expert. Tak to v případě už se nemusím tak hnát dopředu, protože už nemám žádný dušičky. Ach jo. Tak to znamená, že existuje i růžové koťátko. Růžové koťátko. Když piju růžové víno, tak znamená růžové koťátko, že existuje. Nebo co to je za... Ale no tak. Boj se mě, boj. To je fakt hrůza, to, co dneska předváním. Mám takový pocit, že jich tady na mě jde nějak hodně. Okej. Pamatuješ, co se ti stalo naposledy na tomhle mostě, nebo blízko tohle mostu? Měj to na paměti. Já jsem věděla, že tam je někdo za mnou! Já slyšela jeho... kroky úlisné. Za mým hřbetem. Ale dobrá, nepřekvapil mě, to je hlavní. Co to bys dostal za věci? Žádný stream z Reziho nebyl. Za chvilku jdeš na Final Fantasy 15. Koukala jsem na replay, sobotu nekoukala, hele, to jsem byla na cestě z Moskvy, proč bych měla koukat? Byla tam nějaký recenze třeba 15? Já jsem byl v tom, že David už dopozeral. Co dopozeral? Jakože už dopozeral, už může koukat na stream, jo? Jinak a nazdar saláme. Jinak prostě s tím umíráním, aby zítra stál. Co vyspěješ, Jacku? Určitě něco lepší než já. Na to, že ti je 16, to hraje slušně. Dík, Matěj. Je mi nějaké horko. Třeba bych otevřít okno. Matej se mě explode, možná, něco to mi tady říká ten avatar.
9 z 10 dostala v replay, tyjo, v metodu doxichtu Zdeňkovi. Já mu to říkám pořád, že to mělo mít 7 osasů z 9 a ne 3 z 5. Tak, teď jsme metody. Ale to jsme úplně jinde. To není tam, kde jsem původně chtěla být, no. No nic, no, tak jsme tady. Co se dá dělat? To je nejlepší, když je dokážu usekat jako tak pomalonku bez nějakých prekérek. Tak. To, že po mě tak střílí. Zůstaňte ležet rány, nemám na vás čas. Ani nervy. Tak, dobrý. Když jsem polomrtvá. Dohrál se Duma, jo? Natočíme nikdy video. Na PS3. Jsi odpověděl, asi. Možná se přejmenuješ na Marita... Leimpy 061. Hele, radši si nech rozkoše. Po jaké hře se ti nejvíc týskalo? Po Final Fantasy 15 a pak po Overwatchi. A pak dlouho něco, pak Don't Starve. Ale dost věcí tam kritizovali. A kdo to hodnotil? Luffy? Už vím, co říkáš. Tu si hrála minule. V tom případě na to Arve koukat nebudu. Ren, rozhoď se s tím, že je budeš zapíjet po jednom. Zapíjet nebo zabíjet? Tak. S tím jsem Zdeňkovým pohodnocím nějak počítal. Já nebude nějakou hru. Hele, Anu by si... To se asi moc to, jako já jen tak jako netočím s někým hry. Ahoj Smusalo, díky, že jsi dorazila, nebo dorazila, vidím holčičí fotku, takže dorazila, díky moc. Tak, dobrý, brány jsou pokořeny. Trošku se bojím, co se tady děje, ale... Jo, dobře, čau, ahoj, vítej. Ještě, že mám tu staminu lepší. A ještě se na mě tak jako trošku bojí zaútočit tady ti šmejdi. Ona by bylo zase po mně, by mi skočili na chrbát a osedlali by si mě jako poníka. No. Co dál? Tohle mám. Kam dál? Kam pro boha dál? Abych si možná měla nosit brýle, jenom abych věděla, kam mám chodit dál, protože já momentálně jsem totálně ztracená. A jako nevím. Jako upřímně nevím. A něco na mě spadne, ne? Prostě v momentě, kdy tam mě začne zase kulometčík. Kde to jsem, tyjo? Jo, přesně tam začíná kulometčík na mě. Jako chorého koníka. Já jsem říkala poníka, ale dobře. Pod oblíbená postava z Overwatche, opičák. Ahoj, Explode, měj se. Drenka na Tereza. Tak, dobrý. Jak to, že po mě střílíš? Já myslím, že to na mě nevidíš. Au, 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 au! Au, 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 au!
Tak tady, tady, pomalu, v klidu, klidu. Ty báho, tři. Zase tři, čtyři dokonce. Ano, tak. Teď to tak mrvím, protože mám zacílenou úplně na někoho jiného. A jsem skoro mrtvá, ale dobrý. Už nemám vůbec žádný léčivý lék tvary, tohle nedopadne dobře. Já nedokážu trefit teďka zpátky. Nedokážu prostě, jak jsem skočila, tak už nedokážu trefit zpátky. A je to zlý. Co je tady? No, tady už jsem byla. Tady už jsem byla tolikrát. Ah, už se mi potí ruce. Sombra je tvoje oblíbená, no tak to za to musíš pěkně lamit. Tak. Když ještě více pohromadě, tak po něho molotova. Jenže já nemám molotova. Já nemám vůbec nic, víš. Mám tady... velký kulový. Ale ne molotova. Pokračujeme dál. Díky, Mitro. Ahoj, Jane, klímu. Ve sklepě se nic nedělalo, pane sklepmistre? Takže co tady bude? Kam teď? Tyjo, ten... Tyjo, co já vypadám teda, vidíte to? Bych se nepoznala, jak... Noční můra z Elm Street. Aha! Tady jsou zavřené dveře. Dobrá, dobrá. Neviděl mě. Kudy teď ale? Já vím, kde jsem. Nebo nevím? Ne, absolutně nevím, kde jsem. Pojď blíž, já tam nemůžu, tam po mě střílí kulometčí. Au, au, au. Ještě jsem otrávená, no to je v prčicí. Potřebuji, prosím tě, máš Blood Wiley? Dík, aspoň tu jednu, že to přesně teďka potřebuju. A co dál? Teď nesmíš to? Aha, já vím, kde jsem už. Hele, jak schodím toho pána ze zhora? Já vím, že to nemusím dělat, ale chtěla bych vědět, jak to schodím. Potřebuji na to něco speciálního, třeba pistol nebo něco. Protože já bych ho fakt chtěla schodit. Tak. Brácha dostal nové koťátko, yeah. Použij warp. To se dá použít, jak se... Jo, vlastně to jste něco říkali, jak se použije warp? Pod klomečíkem na boku jsem myslíš tady to? Tak to já vím, že tam je tady žebřík nahoru. Ale já bych potřeba vědět, jak ho shodně, protože posledně se mi to nepodařilo. Já vím, že musím vlít na střechu, ale jak ho mám zabít, mě posledně zabil. Ahoj, Jarisy. Je na to nějaká taktika. Dala proč ho zakabát a je dead, kapa. Dík. Dík. Třeba na to skeleton, vy mi pomáháte. Vy mi tak pomáháte, lidi. Dá se nějak vrátit teďka do toho, a že bych si rozdělila bodíky. Shining coins, ne? Ne. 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 Nemám, nic nemám.
Dneska se nám všichni zakrývají obličeje před tvojí krásou. Víš, já jsem se zkrývala masku. tady mi zůstala. V ruce máš pistol, já víš, mám v ruce pistol. Koukám, že ona... Ne... Ale registruju ty kapy, kapa. Aha, je metro. Tady říká, že chci mít záda, jo. A já chci mít, teda, otevřít okno. Kdyby si urobil hru. Asi ne, salame, já 2200 za hry nedávám, že to jsou kolektorky. Je tam. Je tam ten mamlas. To bude zlý. Já nemám ani žádný vylečení, jako to je úplně zlý. Vylez na střechu a zastřel ho. Okej. Jdu na to. Ale jako docela mě tam otravuje, takže bych ráda ho zabila. Ale on spíš zabije mě. Molotovem ne, kámo! To teda, ne. I should think you still have dreams. Well, the next time you dream, give some. To je prosím tiché vztekání se. Zavádím nový termín. Foj! Bože! To střelení, díky za skvělou radu s tím střílením. Málem jsem ho dostala. Tak příště. Foj. Ne. Good job. Já na něj prostě jdu, já na něj jdu rovnou, já na to všechno prdím a prostě běžím. Přišla jsem o 4000... Kobliško, hele... Víte co? Já musím otevřít okno. Je takové vedro, že musím otevřít okno. Tak. Přestanu se mi třeba potit ruce a příště ho schodím z toho. Ha. Takže klímu dávám do seznamu blacklistu, že tady toho člověka už neposlouchám. Proč se ta hra nehrá tak, že za každou smrť piješ celý pohár, že by se zeblila z toho kyselého růžového vína? Radněte po kapa. Tak. Kapa? Proč kapa? Ne, jsi už na blacklistu. Já prostě běžím. A běžím... Tyve! Já vím, že jsem řekla se ty moje, ale... Víte jak. Já jdu schodit toho mamlase. No to jsem si teda pomohla. Výborný množství života, s tímhle to určitě dám. Jako, to jsem si totálně jistá, že teďka toho Huntera shodím prostě, no. To byl výborný nápad, zkusit to proběhnout. Koho to napadlo? Ach jo. Znovu to dáš. Mhm. Jasně. No vzhledem tomu, že teďka nemám na výběr, tak to dám prostě. Tak vyber jiný hunt. Když já nevím, co mám jinak jinýho. Kdo zase dal ten dislike? Kdo zase dal ten dislike? Kucí. Neprovokujte mě. To neříkej, nebo to všichni dá bez vína. V Rusku také vedro nebylo, co? No mě je tady, já jsem přijela a od té doby se furt slíkám, protože mi je strašný vedro. Furt větrám a tak. Hrůza. Budu dává rady na hradě dneska, jo? Zaspívají brekekekekeke. Brekekekekeke. Brekekekeke. Ne, ty vole.
Olaf si s prostým slovem nechtě nepůjde. Půjde. Ach jo. No jasně, jen se to připomnělo, tak tam pikantní se nám taky nandal. I should think you still have dreams. Well, next time you dream, give some thought. Můžu jít někam jinam? Někam do jiný hry třeba? Někam, kde poletují slavíci a slunce nikdy nezapadá. Kde je věčně vyvětráno a není mi ani vedro, ani teplo. Někam, kde všichni neusilují o můj život a nemusím do sebe píchat krev, abych žila dál. Někam, kde nemusím chlastat hnusný kyselý růžový víno pokaždé, když si s 0-0 prd HPčkama stoupnu před Huntera a nechám se zastřelit. Existuje takový svět? Existuje taková hra? Blimbam. Dneska to je fakt hruza. Šikula. Šli za to, co dva chvědená. Ach jo. Po páté zvon zněl blimbam. Koup si větší armor. Za co? Teď nemám nic. Hidden Rage. Já mám furt strašnou rýmu, slyšíte to? Musí je strašně nechutný do toho stream. Večerní poezie Sorrento tu ještě nebylo. To nebyla poezie, protože se to nerýmovalo. Tak, vlastně já se čeho Kateřině. 5 dislikeů zrazu a dost, jako jakmile se tam přehoupneme přes 5 dislikeů, končím stream, protože tohle je trolení nejvyššího kalibru. Já vám tady básně říkám, zpívám vám tu, smrkám vám tu. Skoro se roztrhám a stejně vám to není dost dobrý, vycházko nevděčná. Nahlašte mi, jakmile to bude přes 5 dislikeů, ať vím, kdy mám končit. Ok, tak se vždycky, než půjdete ven, nastříkejte dolů, no a co na to a to je. Co? No a co ty na to a to je. Ta poje země hřeje u srdce. Rento nevě hrát. Aha. Tak jo, přátelé, mějte se to fajn. Dneska to bylo krátké, ale evidentně se vám mé umírání nelíbí. Takže, nevím, jestli to je... Co je? Nepovídej, já už jsem měla asi 5 loků, tyjo. To je hnusnýho víla. To dělají schválně. Končíme. Nechoď! Ne, teď musíte všichni přemlouvat, strašně moc, jako. Jakože, ne, Ren, co budeme dělat s načatým večerem? My tě chceme vidět pít to hnusný kyslý víno. Protože víme, že potom budeš trávit večer na záchodě. A ta představa nás ukájí a činí šťastnými jako nic jiného. To já jsem dneska vážně, tyjo, celá spisovatelská. Úplně, au, plejtám svým časem, měla bych zapnout Word a začít psát. Budu psát sbírky Bloodborne. Sbírka z Yashal. Jak se jmenuje tady to místo? Yasamina. Něco na je. Yashal. Kdo na mě skočí? Víte, co je hrozný? Já prostě v momentě, kdy tady skočím, tak už nevím, jak se dostat nahoru. A nevím, jak prostě užitkovat mé těžce nazbírané souly. Jinak, než je zahodit u nějakého huntera. Kdo tady vrže? Komu tady vrže něco pod nohama? Jsem pojznutá. Já je slyším, ale nevidím. Slyším vaše kroky, baby. Jo, ono se mě nebojí, protože já nemám tu
Zásadní problém. Už jsem se na vás posvítila. Teď už je možná i budu vidět. No kde je ten dotyčný dupáč? Pojď, i tebe potřebuju zabít. Jestli náhodou nemáš Blood Vialy, protože já potřebuju mermomocí Blood Vialy. A pak bych potřebovala poradit cestu zpátky k rozměňovači duší. K mé panence. Čau! Jo, tady to znám, tady na mě jdou všichni. Oh. Tady si to vzpomínám, že jsem byla. A tady na mě chodili všichni a všichni a všichni. Tyjo. Já jsem nechtěla dělat rámus, omlouvám se. Tak. No nejsem na tom nejlépe. Ale co nadělám? Nic, furt do mě střílí prostě mamlas. No všechny je probuď. Proč ne? Jeden ti určitě dá Blood Vial. Nedávaj! Lakomci jedni. Ale vím, že vás bylo víc, tak pojďte. Ah! To ne, to není fér. Bych strašně moc potřebovala Blood Vial. Jako sůl. Dík. Aspoň jeden. Aspoň druhej. Já prostě půjdu jinam než kdykoliv předtím. Už na mě jdou. Nazgul! Uh-oh. Po jednom, kluci. Nazgul! Uh-oh. Nazgul down. Jenom žena ho může porazit. A tou ženou jsem já. Ale potí se mi ruce. A už zase nemám Blood Vialy. A vůbec nestíhám číst chat, ale to nevadí. Nyní co? Nyní kam? Nyní proč? Byla jsem tady někdy? Kdo za mnou jde? Jo, tady jsem byla. Tady mě tenkrát všichni přepadli. Jo, to je Vončo. Tak ještě zkusím tady. Podívám se tam. Tak.
Co se tady děje? Petr Volný psal nějaký kraviny, jo? Ti chceme vidět na záchodě. To nechceš ani, to fakt nechceš. Jako jedna věc je nahou, ale na záchodě, to už jako hraničí se vším fekálním humorem. Tak. Vytleskat, přidat. Petr Volný. Tak si jdi, arave. Tak. Kečeři dnes nebudu já. Kraviny jsou neodpustitelný. Jo, dobrý, v pořádku. To byla jenom nějaká duše Huntera. Vykvajetím se na ní. Salamuje se dá, že z legy tapeš do guláše. Salamuje guláš je pěkně hnusný. Prkuristka. Co to je prkuristka? 18 lajků, to je pěkné. Jak se snažíte, ne? Nejednou, ale těch 6 disů. Tyjo, lidi. No já už 16 se začnu dovolenkovat. Ježišmarja, tě závidím. 12 s lajkou. Ahle lidi. Tady někdo chce naštvat víc než ta hra. Ale vy se budete divit, já to budu prostě chápat tak, že o Bloodborne nestojíte a prostě už žádný další Bloodborne stream nebude, no. To jako vaše znamení jsou jasná. Lehce čitelná a tak. Tak, čekejte. Pokračujeme. Ahoj, Emitro. No, já tam vidím, že se nejdřív podívám tady. Nebyly to nějaký dveře? Je takový dveře... Tady takový dveře, jo. Zkusím se nejdřív podívat na ně. Co tady uvidím? Ale tady to jako bych to tady znala, ale nevím odkud. Ne, oni na mě řvali na skulové, jdu pryč, tady se mi nelíbí. Když mě jako někdo takhle uvítá, tak to prostě beru nohy na ramena a mizím. Ale kudy já musím jít, jako? Ne, příští neděli právě Bloodborne nebude. Nebude, nechcete ho, je to jasný, mi to jasný, pochopila jsem. Ty kráso, tak tady se brala ta hromada. Červeno rudookých. Jeden. To zní, jako by je někdo kosil jiný než já. Tyjo, vás je, kluci, vás je. Tohle jste... Velmi nemilé, ale... To zvládnem. To jsou přesně ti, co mě předtím přepadli, to je mi jasný. Ty jsi začali tam... Tyjo, jak to tam jede s tou zdí, jak jí vojíždí. Já to chápu, nemáte mě rádi. Wow, ty ještě velký tady, no ne, to ne. Kruci, ne, to není dobrý. Já už nemám moc kam couvat, jako. Fak už není kam couvat. Dejte mi prosím něco na léčení, nebo jsem skončila. Antidote, dík. Dobrý. Jedno píchnutí mě posune o 2 minuty dál. Doufám, že to budou teda pěkný 2 minuty mého života.
další antidot. Proč mi to furt spou? Co to bylo? Co to bylo? Jo, to byl svícen. V pořádku. Víte, co bude smutné, když tamhle z tom streamu vůbec nic neudělám. To bude tak smutné. Co je tohle? Bloodstone Shard. Co to je tamhle? Za věci? Mám tam skočit? Mám tam na to skočit? Co je tady? Nic zajímavého. Ahoj, Franku. To je jediné, co jsem chtěla postřenout, že dorazil Frank, jinak jako chat neštu, protože tam jste sami dislikeovci. Where am I? What am I doing here? Jsou tu sochy. Jo, tady je potom nějaký další velký Nazgul. Tak, další Nazgul down. Doufám, že jsme dal... Ah, Bloodvile, jo! Co tady je? Co tady je? Jestli něco válí. Madman's Knowledge. A taky spousta vás na rozbití a roztřískání. Co dál, co dál? Jako já už bych potřebovala někam rozměnit ty své duše. Upíšu svou duši. Co to je? Co to je za kentus na místo lustru? Oh. Nebude tady boss? Jak si dám pauzu? Jak si dám v téhle hře pauzu? Ale tady pokračuje. A co je tohle? Rituální krev? To by mě zajímalo, co to bylo za rituál. Rituál stažení vampíra na lustru. No nic, podívám se, co se tady děje na chatu. Ať vás úplně nezanedbávám, i když si to nezasloužíte teda dneska vůbec. Jak na té poslední video Walking Dead? Hele, poslední díle se mi docela líbily, i když teda Karl. Karle, já myslím, že jsi dostal rozum. A ty ne, a ty ne. Arave, každý stream se zapíše do kroniky. Zapíše se tento stream do kroniky. Jakože nejvíc dislikovaný stream. Sren, jsi šikovná, to dáš. Díky za projevenou důvěru. Nebyla jsi na turnaji PC? Nebyla jsem na turnaji PC, co bych tam prováděla. Matěj, ty to zakřikneš, ty to tak zakřikneš. Máš krámy, ha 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 ha, nemám ha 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 ha. Tak, všichni se bavíme, Salame, přestaň dávat ten dislike. Jo, Salame, přestaň mi dávat ty dislike, nebo budu plakat. Hele, lidi, už to není, už to není vtipný, já budu plakat. Počkej. Na lustru byl Bloodstarred Beast. Bloodstarred Beast? To je nějaký boss, který mě teprve čeká, anebo to je boss, kterýho jsem dala a dala jsem ho na listr. Lajky a dislajky poměr 23:16. Já si to přečtu, až dokončím stream, tak uvidím, jaký je poměr lajku a dislajku a podle toho se uvidí, no. Tak. Dobrý, pokračujem dál. Teda, počkejte. Tam, tudy jsem přišla. Támhle pokračujem dál. Já bych potřebovala už najít něco jako lampičku. Už tu běžím příliš dlouho. Čekám, že na mě vyběhne nějaký kulometčík. Kde to jsem? Co to je za strom? Tady to neznám. Byla jsem tu někdy? Asi ne, protože tady u stromu něco je, já se bojím, že něco vyskočí. Je tu někdo?
Je tu někdo? Blood vial 6x, jo, wow. Já potřebuji najít cestu. Cestu k saveu. Nebo k checkpointu, znáte to. Co tady zase visí? Všem tady dneska visí, všichni tady dneska visí. Kdo se tady má soustředit? Slyším kroky, slyším kroky. Oho, slyším skoky a slyším kroky. Ještě kdo jsi? Nesmím se tu ztratit. Hlavně se tu nestratit. Kde je nejbližší cesta? K něčemu jako je checkpoint. Hm? View notes. Rigs of animal, co? Ví to někdo? Teď jsi v optional lokaci. Já jsem ve volitelné lokaci, jo. Toto jsem ráda, že tady běhám teda. Jarham, takhle se to jmenuje. Tak. Víte, proč sama nepíše, vytváří nový účty? Tak tomu, co tam dal ty dislike, poděkujeme, to na Discordu schytáme. Já paní sledovat Walking Dead stream, dokoukám záznamu zatím. Ahoj, broský. A budeme hrát Overwatch dneska? Tak, nerad byste do místnosti s Míšou zpívá songy. Dám like, OK. Ahoj, Bloodborne je jedna z nejsledovanějších sérií plus hororový pátek. To se nemůžeš zaříznout, že to ta hra trápí. Hele, mě netrápí hra, mě trápí lidi. Tak. Že? A možná to bude tím, že hororový pátek a Bloodborne je vysílaný v pátek a v neděli, kdy lidi mají čas. Třeba kdybych vysílala Final Fantasy 15 v tomhle čase, tak taky... Kdo to je? Znám tě. Jo, ty seš werewolf. Ty seš werewolf. Ty jsi byl werewolf. O, další! Tohle tím myslela těma bístama, rozumím. 4, 5, 6, tak down. Prohodáme. Já už bych to chtěla někde uložit. Pokouším štěstí příliš dlouho. Tak. Kudy tudy? Kudy tudy cestička pro mého jeníčka. Tady jsou nějaký dveře. To nevěstí nic dobrého. Aha, z téhle strany se stejně neotevřou. Ahoj, Beggy. Jsem přišel dát dislike, je to jasný. Tak. Teď tedy tudy. Ale začínám být opravdu nervózní. Budu plakat. Brzy budu plakat, až mě to zabije. Přičemž mám nazbíráno celkem slušné mění na mě. Tak na jakou stranu? Jaká strana pro mě bude lepší? Sorry, já nečekala zvířátko totiž. Pět, šest, ještě ne? Jo, už dobrý, v pořádku, vlasečky, jo, v pořádku, dobrý. Ale otevřeme dveře, ne? Já bych chtěla checkpoint. Prosím pěkně checkpoint, nebuďte na mě tak přísní. Já tady potratím 7000 soulů a budu prostě truchlit.
čuk, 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 řekněte mi, kde jsou tady nějaký checkpointy, prosím! Prosím, jsem ztracená, něco na mě letí. Kde to je? Kdo to na mě tady vřeští, ty voho? Aha. Na, tři, čtyři. Radši zasouváme. Dva, tři, dobrý. Bloodstone Shard. To puste mě do nějakých dveří, já si chci uložit. Chci toho tolik. Chci toho, co to je za sochy? Já nesnáším sochy, protože z těch soch vždycky vyleze něco. Co tam, co mi říkáš? Ukaž mi to. Ty jsi tady s někým bojoval, jo? S kým jsi tady bojoval? To mi řekni, s kým jsi tady bojoval. Quicksilver. Hala, tady někdo je. Čau. Jo, to je ten Nazgul. A zrovna velký Nazgul. Au, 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 au. Dobrý. Ještě stále klepeme a žijeme. To už není možný. Jak dlouho mě to bude trápit? Tahle hra. Tahle hra je zlo. Samá socha tady. Ale že by mi tady dali lucerničku, to ne, to ne! Já už jsem totálně ztracená, jestli mám někdy najít cestu domů. Já jsem se zapomněla drobit drobečky. Já vás slyším. Absolutně netuším, kde jsem. Hoří to tady, jako v nějaké noční můře. Ani tady nechci pobíhat. Co pak máme tady? Jasně, to vypadá. V pohodě, tady asi mám jít. Vezmeme to někde na tajňačku. Tamhle mi očekává, kdo to je? To nějaký, co... S kým jsi bojoval, chlape? No to nevím, já jdu bojovat tamhle s tou Laurou, ty jo. Cože? Já jsem u bose! Já jsem u bose! To jste mi neřekli, že tohle je boss! No... To... Já nemám brejle. Já nemám brejle. Bezvoneček. Proč... Proč jste mi neřekli, že jsem se... Dostala k bosákovi. No to je v prdeli. Já budu plakat. Já budu tak plakat. Já budu tak plakat. Ty vole. Nerozbij to tady. Všechno to na nás spadne. Máš rozum. No to je v prčicích, to je tak v prčicích. Ty vole, ty vole. Můžu říkat ty vole, že to mám dovolení teďka. A když odsad uteču, zůstane tady? Bude mě honit? Bude mě honit? Protože já bych ho nehonila. Není to můj typ. Doplň to stanemu stamenu, baby. Já vím, že... Okej, okay, okej, okay, okej. Okay.
zbraně. Já jsem se říkala, proč tam tak stojí sám v koutě. Ne, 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 9617 duší právě se plakalo. Já už se netrefím, já už se netrefím, já už se netrefím. Já se jdu upít tím kyselým vínem. Já už sem nejdu. Já vážně pláču. Kill her, Saláme, to mluvíš o mně, že jo? Minutu ticha. Odpočítávám. Teď. Už to byla minuta. Lidi, já jsem dneska smutná z toho. Z toho, co se děje na tady v tom chatu hnusným. I z toho, co se děje tady. Ach jo. Ach jo, ach jo. Vůbec něco mých 9000 duší. Já už se tam nedostanu. Oblíbená klasa v RPG hrách Hunter. Ale jako takovej ten nastřílení. Ne takovýhle ten, co je úplně lamák s kabelkou a nechá se zabít u bose. Ach jo, ach jo. Ach jo. Já nevím, co si počít. Kam mám jít jinam? Já už tady v Jarhamu nechci být ani minutu. Jarham přilákává dislajky. Jako... drobky holuby. Já mám kapesník, dík. Která jiná hra ti může dát takový zážitek. Nevím, třeba práce. Ach jo, lidičky. Já už nevím. Tady jsem úplně zoufalá a ztracená a už tam fakt nechci jít do tady té části. Já zkusím to odněkat jinak. Ježíš, i my teďka tady máme dokonce nějakého jehovistu, jo? Tak já se dám stejně nerada, ale jako, zabanujte toho Ježíše, ale já nevím, kam mám jít a nevím, co mám dělat, mám zase prostě úplně kulový. Já tam přece nedoběhnu. U Final Fantasy 15 by si to nestalo, to ne, no. Ach jo, na kříž. Tak já jdu, já vůbec nevím, kam mám jít, já nevím, kam mám pokračovat, já nevím, co si počít se svým životem. Nevím, co jsem dneska zvládla, vlastně nic, zbírala jsem 9000 duší. Teda jsem potom takhle vypustila do vzduchu. Je vám mě aspoň trošičku líto. Protože dneska to není dobrý. Bloodborne asi dlouho hrát nebudu. Možná v příštím roce. Stejně o něj nestojíte. To bylo citové vydírání, já vím, ale vy mě taky vydíráte.
Zbírám se 21 disliků, to je ho. Rozumím, chápu a podřídím se tomu. Kudy mám jít? Chlapci, mě strče plá. Já jsem si ten nátěžko zbytí dnes pláču s tebou. Ale pila jsem vůbec ten hnus, když jsem teďka umřela. To já to snad dám do dna, za těch 9000 duší. Mě bude blbě, já se zebluju. Zebluju se na streamu, třeba dostanu spoustu lajků místo toho. Tak nevím, co je horší. Jestli tohle kentusácký růžový víno. Těch 21 dislikeů. A nebo to ztráta 9000 duší. Ne, to víno bylo nejhorší. To víno bylo nejhorší. Dobrý, pořádku, dám vlasy na stranu. A jsem zase ready. Dren nebrž bude hůř, nemůže být hůř, teď jsem úplně na dně. Jak tě vydíráme? Dislikujete mě, chcete mě to zlomit, ale já se nedám. Dám odběr za odběr. Já dám dislike za dislike, chceš? Už to nedovolí vytvárat účty. To doufám, že tě zabanuju, salám, normálně nahlásím tě. Ta odměna za to stojí. O kolik jsi nejvíc přišel, prosím tě, soulů? To by mě docela zajímalo. Budu hrát určitě nový Walking Dead 3, to vlastně bude teďka někdy, ne? V prosince to bude vycházet. Dneska si to vytrpíš do dna. 35 lajků, aha. Dostaneš views. Chocobo na level 10. Tak jo lidi, vůbec nevím, jakým synem se mám vydat, ale prostě cokoliv bude lepší než Jarham. Já nemám ani básničku na to. Jarham. Oh! Jarham. Ty vole. Jako teďka netka na začátku, jo. Ale no tak. Co to jako je? To už ani tady kostlivce neporazím. Vymyslete mi básničku na Jarham. No jasně, bráno, jen do mě. I ty mě zabij, i ty si klovni. Jakoby toho dneska nebylo dost. Jakoby dneska toho nebylo příliš. Tyhle. Mě zabila vrána. Mě prostě zabila vrána. Svět se zhroutil a já s ním, dej mi ten kyselý kentus, nebo já se tady zeblím, tyvoho. Já se z toho zblázním, co se to dneska děje. Rozdejchej to, Kateřino, neplakej na streamu. To se nedělá, budou se ti smát. Chápeš? Jak se cítím dneska? Rozumíš mi? Je někdo, kdo ví, jak se cítím? Není. Prostě nikdo nechápe, jak se cítím dneska. Nikdo dneska nerozumí. Jako dáme písničku? Jakou chceš? Dáme tam takovou tu funebráckou. Sakra, já jsem to předtím neměla exovat, mě je z toho blbě. A zabila mě vrána. Takhle dělala ta vrána. Tyve, zase se začínám být opitá, to není dobré. Tak co mi tady píšete pěkného? Zase mi počítáte lajky a dislajky. Ah. 80 000 duší. To je to, co jsem měla já krát. 8. To není moc. Mám pocit, že jsem v divnej komunitě. Proč máš ten pocit, Arabe? Já myslím, že mám úplně strašně nevděčnou cházku. To je fakt nehorázný. Jarham mám, velký Farham.
máš velkýho Farham? Jaram, ponozi na salama sahám. Cože? Pozdrav pana Davida, nebudu, já jsem smutná. Lul. Já nevím, pojď v klidu, čím jim jak brána. Má ten, když se jde vůnit, asi na konci nepotřeba. Jarham, v duši se karhám. David je zavři okno a při to puše čas, tam Miky nemusí dolů. Jdu na to. Ne, nezavírej okno, to jsem četla komentář. Lidi, já jsem smutná dneska to nedopadne dobře. Kam já půjdu? Tam jsou skrvaleční vrány. Hele, tuhle babku si pamatuju. Ahoj, babi. Omlouvám se ti, je to kletba. Postihla mě kletba za to, že jsem zmasakrovala babku. A Adolfa. Jasně, jen si dej, já se tě nebojím vůbec. Jsem skoro mrtvá. Kde jsou ty vrány? Vrány, sežerte mě. Vrány, rozklovejte mi oči. Vrány, přistaň na té zemi. Tak. Super. Retrievala jsem 700, 600. Já to nepovídám. Já jsem v pořádku. Měst, ty vole. Tohle se stává jednou za rok. Kdy prostě mě hra dostane do takový... Ne, vlastně po druhé, předtím to byl zaklínač. Takže po druhé za rok se stalo to, že hra přestává být hrou a beru si to osobně. Nebudu tady sískat ovladačem, jenom se tady nervově zhroutím, to je ještě lepší. Harek je pěkně ren. Tak. A jestli babku bude líp. Dneska zpátky nepůjdu, blimbám. Doufám, že se dá taky na exbytek, když jsem dávala za toho bose. Jarham, do polévky jde salám a guláš, velký šuláš, fuláš, zo mě básník nebude ani náhodou. Ne. Nevím, že se takto zprávují všetci, alebo ona. A jak to myslíš, Arabe? I'm cursed. Jsem prokletý démon. Tak jo. Jarham. Salam udělá ham do prčic, ale už. Salam bude na jeden ham. Nevím. Taky nebudu básní dneska. Už mě mé básnické střevo opustilo. Jestli mě ještě sejme jednou ten... Vždycky retrievnu ty echo, já totiž to dělám schválně, já chci pít to úžasné růžové víno a přitom expit na havranech. Dává vám to smysl? Teď se vám to vysvětlila, jak to je. Jaké jsou mé postranní úmysly. To víno je totiž ve skutečnosti strašně, strašně dobré. A já se ho nemůžu nabažit. A užívám si ho plnými doušky. Jinak bych samozřejmě nedala na ex za toho bose, že jo? Proč bych to dělala? Nejsem ani nějaký sadista. Tak. A já vlastně expím. A teď přemýšlím, kolik potřebuju tak soulů. Já tady tak jako budu pomalinku expit. OK, tak tady nebudu expit. Rozdíl 15 stupňů je značně znát. Já jsem byla zvyklá na minus 10, minus 15. Teďka ta plus 9. Co já si počnu? Kolik je hodin? Ještě půl hodiny tady toho utrpení. Vážně ještě půl hodiny tady to tady budeme předvádět. Je to nutné. Musíte mě trápit. Budeme se tady trápit zájemně ještě půl hodiny. Řekněte. Mám to dneska ukončit. Protože
dneska mám chuť si nasadit ty razory. Au, to bolelo. Takže mi to rozmáčne a vymáčne mozek z hlavy, protože... Já jsem nepila za smrt, že? No, nevadí, tak se evidentně napiju. Evidentně se napiju mnohem, mnohem víc teďka. Počkejte, musím, abych nebyla nic dlužná. S tím dneska 50. Mimochodem, dnes na začátku streamu by bylo 16. Během toho jsem se zestárla na takových 35. Tohle všechno vám udělá stres. A množství dislikeů samozřejmě. Buď na zemi. Zůstaň nohama na zemi v ráno. Já potřebuju ty duše. Kde jsem je nechala? Kde jsem je odložila? U jakýho mamla se jsem odložila své duše? Táme se nahoře. Rozumím této zprávě. 2, 3, 4, 5, 6. Moje duše. Blood Echoes Retrieve. Tak. Plná stamina. 1, 2. Rozumíte tomu? Já tomu nerozumím. Já tomu prostě nerozumím. Co to dneska je? Já tomu nerozumím. Já to nechápu. Já se úplně ztrácím. Já jedu do Bohnic. Nemám to daleko. Mám to daleko. Tati je to docela daleko. Jak to je daleko do Bohnic? Hodně daleko. Sakra. Máme tady něco poblíž? Veterinu. Tam bych mohla. Veterina je za rohem. Mohla bych na veterinu. Mám steklinu. První stupeň. Takový. Pokračuje to. Ale třeba mě zachrání. Třeba mi dají injekci. Bude to v pořádku. Mám překyselený žaludek. Dneska budu blinkat, Davide. Doufám, že máš kyblík. Co se děje krásného na chatu? Podporujete mě? Tak. V dobrom, Katklon, dobrom. Už jste zohnali to číslo do Bohnice. Že ty mě dneska chceš opít. Jasně, čeku. Chci, aby jsme měli krásný večer. Jarhame, Jarhame, tvá hrozba nikdy nesklame. O, dobrý, Ani, tu konečně se něco taky rýmuje. Ok, all dislikes will be deleted. Please give me 2 minutes. Tyjo, Salame, to si byl ty. Ty si vážně si dal tu práci, aby si vytvořil 22 účtů a dal mi dislikey. Asi skončíme v Bohnicích spolu, jako, protože tohle není normální. Blim bam bum bam, to je pravda. Blim bam bum bam. Stojíme při tobě v dobách dobrých jezdích. Díky, Ani. Bohatství v chudobě, nemoci i ve zdraví, dokud nás Bohnice nerozdělí. Dneska dobrá komedie. Vysmějte se mi. Dneska to je. Bez komentáře. Vršovický dolíček. Tak to zdopadla chytná. Rendaž, budeš mít děti, jak bys pojmenovala podle Final Fantasy? Já bych je nepojmenovala podle Final Fantasy. Moje děti. Moje dítě se bude jmenovat. Počkejte, já najdu nějakýho. Bude to Bloodstained Beast, nebo jak se jmenoval ten mamla, co mě připravil o 9000 duší. Já prostě na ní nemám nervy, já ho rozsekám jako tataráka. Jako tataráka ho nasekám najemno, dám do něj vajíčko, teda jenom žloutek, pak do něj dám hořčici a kečup, pepř, česnek. Pak do něj dám. Co do něj ještě dám? Sůl do něj ještě dám. A pak ho zamíchám. Česnek vlastně nepatří do tataráka, to se až potom to. To se až potom dává na topinku. Tak jsem i zmrvila recept na tatarák, no to je prostě, to je den. Ty mám ty své duše. Pro Krista pána.
Vrať mi mo je... Duše! Tak, doufám, že jsme se to vyříkali. Dík. Kolik mám? 4000, to bych si mohla koupit něco pěkného na sebe, ne? Dobře, tak asi nic pěkného na mě, ale... Minimálně. Bych si... Ne, ono to je zavřené na device. Co já tady dělám? Co já tady pohledávám? Knock, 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 seven's door. Jak jsou ty slova? Za chvilku začnu zpívat, protože... Pila jsem za poslední smrt. Protože stále umírám. Co tady dělám? Tady nic není. Tady chcíp pes a brány. Ach jo. Ach jo. Někci ano, ale usneš. Takhle na Olešek je problém. Všechny vás pokoušu. Blinkání na streamu. Na Discordě už to číslo už je na bohnice. Díky kluci, na vás je vždycky spoleh. A fakt to má, že to je hajzel. Fakt tam ty dislajky mizí, jo, no ty voho. Saláme, ty si normálně koleduješ. Já jsem se ztratila, jo, tady. Ještě jsem rozložila kabelku. Máně, vemu kabelku, umlátím tě. Umlátím tě svou kabelku, dáš anketu na YouTubeku, až budeš čekat dítě. Až budu čekat dítě, jako, jestli dám anketu na YouTube o jméno, jo, no to by teda skončilo, ty jo. To by skončilo, to by se jmenovala Vendelina, ty jo. Ne, to proč to piju dobrovolně? Čau Káťo, ahoj Barbare. Dneska prosím tě odejdi, uvidíš mě v mém nejhorším stavu, v jakém můžeš, protože dneska jsem přiotrávená hnusným kyselým růžovým vínem, jsem otrávená z toho, co se děje na chatu a jsem přeotrávená množstvím úmrtí a failů, které dneska dávám. Welcome home, good hunter. What is it you desire? What is it you desire? Very well. Very well. Let the echoes become your strength. Let the echoes become your strength. Let me. Tak, do čeho to vrazíme? Máme tak jeden bod k dispozici, úžasný. I fackuješ ma. To ne, ty si nezasloužíš, ani moji facku si nezasloužíš. A kdyby náhodou po těba zajtra to auto nepřišlo, tak má adresu ustaví. Co hraješ? Ale takovou trapárnu. Vendelina, to bude trofej bez klípku. Je mi jasný, že malá dcera už se musí jmenovat Vendelina. Vendelina Publishová, i když vlastně to je blbost. Tak se asi nebude jmenovat, když bude mít asi otce. Ale kdyby neměla otce, tak to bude Vendelina Publishová. Vendelina. Promiň, dcero, dnešním streamem se ti omlouvám a už nikdy to neuslyšíš. Takhle to vzniklo, prostě. Měla se jmenovat Kristýna, nebo třeba Káťa, to je docela hezký jméno, ne? Ale budeš se jmenovat Vendelina. Vendelina Šulibrková, tak. To se bude vyjímat. A ani ji pokřtil na paní Sklepmistrovou. Ani, jak se jmenuje vlastně to? Ani příjmením. Čekej. To já nevím. Ani, jak se jmenuje příjmením? Ví někdo, jak se jmenuje Ani příjmením? Ale prosím tě, já ti vždycky platonecky mluvila už od ročka, takže v klidu. Ne, tak to hůř, že jo? V ročku to bylo moje nejlepší časy. Já jsem byla ještě mladá, blbá. A tak. A dneska už jsem jenom blbá. Obráceně. Dneska už jsem jenom mladá. Nasraná. Zrazená životem a pokořená Bloodbornem. Vendelina Šulibrková. Bude obrovat stream. Hele, nevím. Nevím, jestli mám nervy dneska na cokoliv jinýho. Co jsem si chtěla vlastně dát za ty body? Já jenom protahuji čas, abych nemusela bojovat, protože mi zbývá ještě 25 minut do konce streamu. Pozor na dislajky. Jsi Hynek Anonymitus, ne? Ani, jaký máš příjmení? Pochlup se. Jsi ho nahlás, si to potřebuješ příjmení. Žáte, jo, neznám vaše příjmení, to je to. Už víš, že tato hra není oblíbená. A tak jaká je oblíbená vaše hra? Jakou mám hra? Čekejte, do čeho to vrazím? Dám to do Vitality, abych měla víc HPček.
To by se mi možná hodilo. A defenza. Nebo to dám do endurance a budu mít staminu větší. To není úplně dobrý. Co tady? Tohle vypadá dobře. Síla vypadá dobře. I ten skill vypadá dobře. 47, 47. 122, 120, úplně stejný. Co to je plating? Úplně na houby. To dávat nebudu. Arcane. Co to je discovery? My tady máme nějaký discovery, jo? Hele, víte co? Já to vrazím do síly, protože jsem silačka. Nebudu říkat své příjmení. Ani. Ani, jak dlouho se známe. Ani, třeba ho chci přijmout za své. Chci tak pojmenovat svou dceru, Vendelínu. Prozraď mi ho. Tak Patrik Farbiák, Hinek Anonymitus. Ahoj, dnes jsem dal odběr, super, a Zdeněk taky. Jaký používáš headset? To je hezký, že jsi dal zároveň mě i Zdeňkovi odběr. Každopádně headset je momentálně Raider. Co jste blbost, to je to, jak se jmenuje Zdeněk. Je nějaký headset Razer? Možná to je Razer, a ne Raider. Pila jsem za tu smrt, já jsem neumřela vlastně, dobrý. A proč pláčou? Proč mi pláču na svatbě? Tyve, já nechci vidět dnešní sestřih. Vašku, prosím tě, buď na mě hodný. Dneska to nestříhej. Já jdu do Tomb of Oedun. Protože nevím, co tam je. Nebo mám jít do Old Yarhamu? Podívat se na krvelačnou potvoru? Ukaž svaly, jsi silačka i v reálu, ukaž svaly. Tak. Já největší svaly na prsou. Au. Dovede. Tohle bude zlý. Rage headset. Už byl ten update na semetru, já nevím. Já jsem nehrála Overwatch, já už nic nehraju. Já jsem nějaká fake gamer kurl. Tak dnesní dostřih bude super. Dobrá práce. Proč mi prsa neukazují? Ne jo. A už jsem se k tomu měla. Tak nic no. Největší svaly na prsou. OK, tak kde to jsem? Soustřeďme se na hru za chvíli. Protože to je důležité. Je důležité pokračovat dále ve hře. Ačkoliv jsem ztracená. Ztracená duše ve starém Yarhamu. O Yarhame, Yarhame. Teď co dál? O Yarhame, Yarhame. Něco tě dostane. Ne, to se nerýmuje. O, Yarhame, Yarhame. Jaký na to rým? Počkejte, tady to znám? Ne, neznám. Absolutně to tady neznám. Já jsem ztracená. Příliš dlouho jsem běhala po Yarhamu. Příliš dlouho jsem se snažila nastolit mír ve starém Yarhamu, kde jsem nebyla vítána. Přestože to je dobrovolná lokace, strávila jsem tam 3 streamy a to se mi stalo osudným, protože se ztrácím v těch základních stokách, které tady mám k dispozici. Jde to sem, krocená fagot. Je tu žebřík. Je tu žebřík, který mě zavede za střílícím hunterem už mě nic nedovede. Ten je totiž ve starém Yarhamu. Ve starém Yarhamu, kde i vrány přestaly lítat, co je tohle? Kde já to sakra jsem? Kam já to sakra jdu? Já jsem se totálně ztratila. Ale jsem se dostala zpátky, kde už jsem byla, ne? Není, to je to úplně to samý. Tady je ta babka, to. Tady ty dva checkpointy jsou od sebe 0,0 prd kilometrů. A předtím jsem šla asi 20 mil. S 9000 dušema. A skončilo to tak, že tam byl boss? Je tohle fér? Je tohle fér, bábo? Říkám ti, ptám se tě, je tohle fér? Slyšíš mě? Koukni se. Koukni se mi do očí a řekni, jestli to je fér. Bábo.
Vidíš, jak jsem naštvaná, ty bábo. Doufám, že to byla tvoje oblíbená váza. Bábo, bábo. Proč je lásky málo? Bože můj, já jsem opila. Neměla jsem to exovat. Ne, v pořádku. Takže, co jdeme dělat dál? Já jdu grindit. Tady ty smetáky, co mě tady vždycky zabíjejí, jo. Ano, přesně tyhle. Takhle, tady to je nejlepší způsob, jak zabíjet tyhle ty lepkouny, protože ty mi dávají nejvíc expů a já se tady takhle vylepším skilly a manu a tady ty všechny věci, protože tady vlastně dál nemůžu. Ano, ano, ano. Prosím, dneska mě utraťte. Mě voní vlasy. Počkejte, já se učešu. Tak jo, lidé. Dobří. Už jenom 15 minut do dnešního streamu. To dám. To zvládnu. Doufám, že si pak dáme kompeťák Overwatchi, protože tam budu úplně zářit. Zamotal se mi ovladač do sluchátek. Nevím, jak je to možný. Ale je to tak. Tak teď jsem se ho zamotal ještě víc. No, nevadí. Jak mohl. Jeď do bávy. Tak, co se tady děje krásného na chatu? Ať se pobavím. Vánoční event začíná 13. Oh, to je za 2 dny. Je, yeah, už se těším. Když zmizí dislike, nebudou prsa s námi. Buď jo, budou prsa, jasně. Za 0 dislikeů budou prsa. Ha, ha, ha. A je to tady. Schválně salámy, snaž se. Je to moc salámu, aby se příjmení zveřejňoval. Čau. Máš Discord, Ani. Čau, Ren. Ahoj, Fuzio. Radši odejdi. Uvidíš mě v mém nejhorším stavu. Tam je zase Connor. Connor tam není. Connor dostal ban. Silačka, to je bezvadný slovo, to budu používat. Počkat, za to dostal Connor ban. Jak mohl jít do báby, ty vole, pro mě nekaž to. Co se děje? Paní Esterkou, proč jsou na sebe lidi zlí? Na večer Overwatch, abyste dohrali tě 3 kompety a dal nám to ránky. Jasně, Páťo, já si na to ready, ještě přimluv broskev. Už vím, jak funguje alkohol na hraní her. Ano, jsem velmi výborný ostřešující příklad. Tak na zdraví a zvoneček. Ať nám zvoní. Vše 9 disů. Já jsem řekla 0. Jedině 0. Všichni bude zítra kocovinka, nebude. Zítra se jenom budu stydět. Za svůj skill. Man, jdu spát, zítra mám praxi, čau. Ahoj, Paťasi, užij si praxi. Doufám, že dopadneš lépe než já. Když byl Novák, tak klidně. Vendelina Nováková. Vyzeráš lepše s culíkami. Já culíky nenosím. Zase mi bude krásně stát. Já culíky nenosím, tak jak můžeš vědět, že vypadám líp s culíkama. Tak. V pořádku, lidé, to já dám. Kam potřebuji jít? Kde jsem se to osytla? Jo, I remember the time. A kudy, ale kudy jsem to šla? To bylo někde tudy. Potom někde tudy. Paťo, chceš mi říct, že jsi stejný jako broskev a hrál si kompeťáky i přesto, že jsem byla pryč a slíbili jste mi... To jsem... I přesto, že jste mi slíbili, že hrát nebudete. Jste prostě chlapi. Něco slíbíte. A pak to stejně nedodržíte. Kde je ta moje bába? Tak jo, jsem tady. Uložte mě tady. Dislike záhadně zmizí. To je zvláštní, jako byste chtěli vidět prsa. Jako by to bylo jediné, o co vám jde. Vytrolovat mě a ještě mě zbavit mé sebe úcty. Jako by toho nebylo dost už dneska na streamu. Vrať mi mé duše! Tak.
Postupně, postupně, ptáčkové. Jeden ptáček po druhém. Tak, super. Super, super. Kuřecí. Ahoj, den, co se vás čumáci. Ahoj, ahoj, gounisy. Dneska zavři oši při dnešním streamu, protože je opravdu... Opravdu, opravdu příliš... Co je moc, to je příliš a dnešní stream je příliš za hranicí všeho. Všeho publikovatelného. Tak. Dobrý, co s tebou vypadlo? Flatwile, dík. Mám 2400, za to se nekoupím ani ho. Hele, tady za těma dveřma je něco. Ale já netuším, jak se tam dostanu. Jak já se tam dostanu? Dobrý, no, tak tady nic. Já už ani nevidím cestu, já prostě jdu automaticky, koukám na červánky. Včera v noci byla projita krev, to je mi jasný. A ještě nám to tady odbývá, blimbam, zvon zní. Blimbam, blimbam, zní zvěží a sněží. Blimbam, blimbam, už vánoční nastává čas. Čau, baby. Čau, baby. Čau, baby. Oh, oh, oh. Blim bam. Blim bam. 3, 4, 5, 6. Co dá, co dá? 2997, za to si stále nekoupím ani žvejku, takže... Pokračujeme v krasojízdě. Jo, to je jenom Hunter. Welcome back, dear Hunter. Tady se to nějak matně vybavuje. Nebyl tady někde boss? Mám to zabít! Mám to zabít, já to zabiju, já to zabiju, já to zabiju! Hop, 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 hop. Já to zabiju. A džíbená, džíbená, džíbenu. My to zabijem. A džíbená, džíbená, dží. Já se tě nebojem. Já... Uh-oh. Já se tě nebojím. Přesně tak. Já se nebojím nikoho, kdo má větší... Plášť než já. Toho se fakt nebojím. Co se směješ, Davide? Hraj Final Fantasy a nevšímej si mě. Já tady dneska budu trapčit sama a zabíjet přerostlé. Vám, že neumřu. Já mám teďka nějaký... Tady jsem ještě nebyla. To je pravda, zde jsem ještě nebyla. Tady to vyberu. Blačár, blačár. O, jak je krásný blačár. Válí se tu mrtvoly na zemi, protože jsem je zabila. Kudy dál? 3715, za to si stále nic nekoupím, co? Uh-oh. Who are you? Are you Cihlman? Hele, kočárek, kočárek pro Vendelínu. Vy jste dva, já jsem jenom jedna. Z dnešního... Z dnešního... Z teku neznikne Vendelína shop! Okej, okay, okej, okay, víš co? Já si jdu rozměnit své duše. Protože mé duše jsou mi vším. A kde já je vyměním? Hele, tady je nějaký device. Zkusím ho zapnout. Zapnu ten device? Nezapnu, protože už je zaplý. Už jsem asi ten device zapínala. Víte co? Já už totiž nejsem... Počkejte, kudy se dostanu? Kudy se dostanu na výměnu duší? Bylo to někde tady? Nebo to bylo někde tady? Kde to bylo? Bylo to tady po schodech z hůru?
nebo po schodech dolů. Krocená Fagorína. Ha! Mám dost na to, abych si koupila něco pěkného na sebe. Proč si nezmykáš target často? Pokaždý si targetuju. Secret spicy food. Hele, saláme. Já už vím, že jsi to ty. Čumáci je dostaneme ve formě kartičky. To je pravda, čumáci by se tam zasloužili, že? Ale to bych potom musela od sasům ukazovat něco jiného a to už zacházíme do příliš velkých osobností a intimností. Je na tom zima. Hele, mě není zima, mě je strašné vedro tady v Čechách. Po minus 15 stupních mě je tady prostě teplo. Už se to blíží. Kouny si dneska to zhrám trolí, puslen je v naprosto koncích. Ach jo. Místo dislike můžu dát like. Běží ti lednice ren. Co? Já dělám se stranu do obru, jsem se ani nedotkl. Taky si kouká na kačery z kačeru. My to vykopem ajíbenáčí. Ren, ty mě ani nepozdravíš, jsem smutný. Ahoj králíko pse. Já jsem taky dneska smutná, tak jsme smutní oba. Těch 6 dislikeů už nejsou moje, smola, tak prostě asi nebudu. Co na to říct, no? Ne, to se stahuje jenom pro dnešní stream, samozřejmě tahle nabídka neplatí pro všechny následující streamy. Tak, mám to tady v černé na bílém. Někdo se musí s námi nechat, tak mě ty lajky rozproudil. A to jsem stačí zadek. Čumáci se hodně, 44 lajků a 6 dislike. Vetro, tak to respekt. A jestli nosíš tyhle zimě sukně, tak to dávo respekt. No jasně, že nosím sukně. Tak. Panenko. Má panenko. What is it you desire? Ne, zavři oči a poslouchej, baby. Poslouchej, brouku. Dáme si tam trošku života. Ano. Ano. Díky, panenko. Přijdu a zase si ke mně klekneš. Ale dnes ne, dnes ne. Teď já jdu do katedrál Vardy a jdu tam na té části, co jsem nebyla, s těma cihlákama. To je totiž místo, kam mám namířeno. Umřela jsem? Neumřela. Můžu pít čaj. Čumáci, proč zrovna čumáci? Co? Už jsem vedle, veselější čibaba, čibaba. Jupočky, to není čibaba, čibana, čibana, co to je čibana? Ale nejhodnější čumáci by to mohli dostat jako pod stromeček. Co by měli dostat pod stromeček? Čumáci. Já neznám žádnýho hodnýho čumáka a už vůbec neznám žádnýho hodnýho ocase, takže pod stromeček dostanete maximálně uhlí a na prdínu. Ocasové jsou hodnější, ani všichni jste cháska nevděčná. Co vám mám povídat. Tak. Kudy já se dostanu zpátky na to místo? Bylo to tady? Pravděpodobně ano. Půjdem ze zadu. Třeba se mě nevšimne. Čím ho mlátím? Čím ho mlátím? Kde mám kabelku? Where's my cable? Co se stalo? Kde je moje kabelka? Já ji prodala na náhradní díle, nebo co? Kde je moje kabelka? Lidi, kam jsem si dala kabelku? Kde je moje kabelka? Teď je v ruce. Co máš za problém? Holka, proč máš ty ruce spojený? Žádný mlýnek ti tady nepomůže. Kde máš tu kabelku? Co se děje? Tady něco hodně špatně. Tady je něco hodně, hodně špatně. Ne, kde mám zbraň? Kde mám zbraň? Prosím vás, řekněte mi, kde mám zbraň. To fakt není vtipný. Kam jste mi schovali kabelku? Já vnímám důležité věci. Ach jo.
Mám štěstí, že nesam čumák ani moc takže se takže dostanem, se dostaneš. Ty nic nechceš, Areve. Ach jo. Ach jo, kde mám moji kabalku? Ty jsi viděla teprve o 38, jo? Tak to seš kurňa pozadu. Kde mám kabalku? Už to prosím dnes nehraj. Však já končím. Ale zmizela mi kabalka, lidi. Kdo mi ji vzal? Prosím vás, vraťte mi ji na adresu Kadaňská 3-4. Ach jo, víte, že na Kadaňský po večerech postávají lehké děvy a ty ukazují více než prsa? Ale musíte přijít ve správnou hodinu, protože přes den tam moc nejsou. Jsou tam až k večeru. Ale když je zima, tak tam jsou docela oblečený, tak toho moc neukazují. Ale jsou na Kadaňský, v Chomutově. Zkuste tam někdy zajít, Fremen určitě ví. A teďka mi řekněte, kde je ta kabelka. Já jsem vám dala informace, tak mi dejte informace nazpět. Jako... Vidíte to? Vidíte to? Jedna velká díra tady zůstala po té kabelce. No nic, tohle je znamení. Přišla jsem o kabelku, přišla jsem o... Jak se říká taková ta věc, o kterou jsem dávno přišla? Při dnešním streamu? Není to ctnost. Není to... Je to taková vlastnost, který se všichni váží. A mě se ztratila z jazyka. Přišla jsem o... Soudnost ne. Hrdost, o hrdost jsem přišla. Ano, Yuki, rozkrábej ten gauč, přesně to chci taky udělat, ale nemám na to nechty. Ach jo, no nic, zamlembejte mojí kabelce, protože se rozbila. Možná se mi rozbila, je možný, že se mi rozbila kabelka. To by bylo možný. Je možný, že se mi rozbila kabelka? 0 z 1, jak poznáme, že mám rozbitou kabelku? A to byla Versace. Nebo Vitonka. Ahoj, Jokisko, přišla se rozloučit. Viděli jste, jak je krásně, skvělá, roztomilá. Pojď, Jokisko, pojď, zablimbáme na stream. Krásně si kočička. Ne, zůstaň tady. I ty mě chceš opustit, to ne. To ne, to by ukážu i prsa. Ale no tak ne, ty jsi moje miminko, ty jsi moje princezna, ty jsi moje všechno. Jí se to líbí, nebojte se, kouká na mě lásky plně. To se vůbec neodstrkává ode mě, promiň, Jukisko, promiň. Promiň. Já ti za odměnu použiju Furminátor na tebe, jo? A teď běž, jsi volná. Jsi volná, utíkej a najdi moji kabelku. Tak. Dobrá lidi, dneska to je prostě všechno. Dneska to bylo zlý, vracím se do Hunter's Dreamu, kde jsem byla před 15 vteřinama, ale to nevadí. V podstatě jsem nic neudělala. Příště budu pokračovat někam jinam než do Jarhemu, protože Jarhem je zlo. V Jarhemu se rodí všechno zlo. Soudnost. Soudnost jsem nestratila. Tak. Zákon schválnosti, někdo ukradl kabelku. No jasně. Ha. Já se snad sorry, ale já ji vykadí. Ty vykadíš? Ty jsi snědl moji kaberku a vykadíš jí? Jím kebab. Vidíš, i lehkým stočnám je zima, je se drsnější. Bože, Paťo, daj to spát. Nechcem být online, alebo nechcem mít za tu barvu. Sorry za to, že jsem jí sněd. Jak já to vynahradím. Žeš lidi, dneska píšete ještě hůř, ty vy jste taky chlastali se mnou. Jak to mám číst tohle s tebou? Já přišel o iluze. Ty jsi přišel o iluze, moje iluze, sakra. Au, já se zamotali vlastně do Rizru. Tak.
Já jsem neodstranila žádnou barvu, Arave. Já fakt do tady toho vůbec nezasahuju. To se tam veřejně mezi sebou. Mezi vocesama a čumákama. Nemám čas tady ty věci vůbec řešit. Myslíš panenství? V panenství, ty bláho. Je mi 30, ty vole. Co si myslíš? Rozumím, sorry za to, že jsem ti snět já nechtěla. Honza, ne. Tady kyské veliká, nečeká koťátka. Ne. Overwatch. Co s Overwatchem? Overwatch stream, můžem hrát s vámi. Nemůžeš, Saláme. Protože jsi mi dal asi 22 dislikeů. Dneska to pochováme. Katka asi třeba vyjácej maček. Chci být tou kočkou. Ty ještě žiješ, ne? Dneska umírám pomalou a velmi ponižující smrtí. Asi 20krát dneska. Well, that escalated quickly. Přišla si o respekt, to taky. A ten jsem jde neměla. Jeden z nejlepších streamů, co jsem viděl, díky Káťo. Matěj, to je smutný. Jestli to je jeden z nejlepších streamů, co jsi viděl, jdu se zahrabat hluboko pod zem. Protože až tohle z toho Vašek se stříhá, Vašku, prosím tě, nestříhej to, tak, že bychom se domluvili, jsi vocas nebo čumák. Ach jo. Korných, já teď přišel, tak jde ještě hoďku. Ne, Bréťo, ne, dneska to bylo ponižující až příliš. Přišla jsem o poslední zbytky sebeúcty a ta hudba, co je na pozadí, úplně krásně dotváří celkově tu atmosféru z dneška, kdy jsem nic neudělala. Ale viděla jsem dalšího bose. Viděla jsem bose a to je tak všechno. A sadím se, že ten velký tam bude zase. Takže já to příště budu muset zase dát. Ale to nevadí. To nevadí. To nevadí. Příště budu mít něco lepšího napití, než to hnusný kyslý víno. A půjde mi to hnedka lépe. Příště půjdem do Nifu. Příště nepůjdem nikam. Žádný Bloodborne nebude. Nemáte ho rádi. Nemáte... Tak. Můj první stream, u kterého jsem se opil, tak nevím, co chceš víc, Ren. Jacku, ty ses opil, jo? To jsem musel pít něco fakt silného. Ren znásilnil košku. Žádné zásluhy za Forminator, no teda. Takže prsa nebudou. Ne, nebudou. Nebylo tam 0 dislikeů. Příště tu nabídku udělám až zase třeba za půl roku, tak to zkuste příště. A už jsem to nový a chvíli jsem to na tebe koukal a jelikož jsi se mě zalíbila, tak jsem ti dal like a livestream a sub. Jinak asi jsem to nejstarší, co je mi 15. Oh, come on. Lidi, co nejsou starší než streamer, nejsou starý. Jsi tiež chlastal. Spicy food, ty jsi chlastal vodu ze záchoda maximálně, protože to, co jsi dneska předváděl, Saláme, styď se. Já jsem hrál Uncharted Drake's Fortune a překonal jsem lišku v zásahách do hlavy. To nebylo těžký, to jsem měl asi 5, ne? Vůbec nic těžkýho. Is this easy mode? Díky, Patriku. Tohle to je vždycky jednotý říct. Vyzeráš lepše s culíkem. Ty to nemůžeš vědět, ty jsi mě v životě neviděl s culíkem. Saláme. Mě odstávají uši, víš? Bloodborne je super, ale podporu si měla v dislikech. Moren, mohla by se zabít tu panenku a ukázat nám, kolik vydrží ran? Ne, gounesy, protože já bych ji ještě potřebovala, abych se trošku poexpila do příště, protože jsem fakt úplně marná bez toho. Došlo víno, musela jsem otevřít něco silnějšího. To je dobře, za půl roku budou povadle. Ani. Co krutíš hlavou, Davide? Co? Co? Ani napsal, že za půl roku budu mít povadlý prsa. Nesměj se. Cože? Jo, ty se nesměj, že se divíš. Ty se divíš takhle, jo. Tak jo, okej. Co máme ještě krásnýho v chatu? Vy mi dneska dáváte, kluci. Až se někdy potkáme, tak musím naučit, jak přežít takovou zimu v sukni. Ale chce to obalit s dostatečnýma takovýma zásobama a jde to úplně v pohodě. Takže já jsem jako starý, jo. 32, jo, tebe je 32 asi předpokládám. Ne, jsi vyzrálej, nejsi starý. Já hraju teď UFC 2 a taky jsem přišel o sebe ústu. Od té doby, co to hraju, tak se na mě divně dívají sousedi. Bude to asi tím, jak u toho nadávám. Vidíš, já jsem dneska byla úplně vzorová. Doufám, že to makový panáček viděl, jak jsem se držela na uzdě a kvůli tomu jsem umírala. Kvůli tomu jsem víc umírala a bylo to horší. Ale nebyla jsem zprostá. Tam bylo 113.
Ani, celou dobu jí tu dáváš podporu a teď tohle. Přesně tak, Ani. Celou dobu mi děláš podporu a pak je pustíš. A takhle to dopadá. Bude zítra stream? Nebude zítra stream, podívej se prosím do komentáře, myslím, že v úterý mám nahlášený ne, nemám zaklínače, mám tam Overcooked. Overcooked se šéf kuchařem Davidem, ale vzhledem k tomu, že tohle je moje kuchyň, šéf kuchař budu já a budu ho strašně to buzerovat. A on to úplně dobře nedává, tady ty věci, no, takže asi potom budeme mít tichou domácnost, ale to v úterý plánuju Overcooked, takže určitě doražte. A myslím si, že to půjde líp než Bloodborne, protože já ho vycepuju a bude to těžší než sbírat hovna. Tak, zdareček, jak to jde? Ahoj Mr. X, hele, zrovna končím, už se jenom tady taky vykecávám na závěr na chatu. Ani nic nebude, to byl vtip, promiň. Ne, Ani, ne, promiň. Já už teďka je mi jasný, že mezi námi k ničemu nikdy nedojde. Jelikož si děláš prdel z mých prsou, to jako nebudeme kamarádi. Hrajeme nebo kecáme? Hele, už jenom kecáme, protože končíme, už jsme streamovali 2 hodiny. Já už to tady jenom tak jako dopím to kyslé víno, zapijím svůj kyslý život, kyslé smrti a kyslé poprsí, kyslé poznámky a kyslý stream. Tak. Zabil jsem Viktor. Oh, jasně. Ano. Díky Ani za připomenutí. Tvou poznámku o prsou odnese Viktorka. Kdo jiný? Záleží, jaké má holky, co je mají malé, taky nemají povadle ani ve 42, když to ty s těma většími mají povadle i ve 20. Díky, Břeťo, že jsi mě naučil něco nového o ženské anatomii. Já se to zapíšu do mého poznámkového bloku a budu to říkat na příštích streamech, že jako když je mám malý, taky nemůžu mít povadlý. Dík. Měla si víc strašně nadávat. Viděl, na prvom streamě, kde jsi bola, si mala s rozpršenými vlasem, vyzráš na 33. Saláme! Saláme, saláme. Mě už od tebe nic neurazí, hele. Ty jsi mě urazil na prvním streamu, na druhém streamu a na třetím streamu. A pak už jsem se stala imunní. Můžu poprosit o radu, ale mě se radši dneska nic nepte. Já jsem dneska vypila tolik kyslýho vína, že má rada by byla pěkně kyslá. Ren prsa jsou svatá, Ani, na ty si nesáhneš. Zasloužila si to, Viktorka. No zasloužila, zasloužila. A nemysli si, Viktorka je bude mít taky povadlý, až jí bude 33. Ne, 30. 30 a 3 čtvrtě. To teda. Až jí bude 30 a 3 čtvrtě, taky je bude mít povadlý. Propaguješ někde svůj stream? Začínám pomoct získat subscribery jen hraním. Za každou radu budu rád, děkuji. Propaguješ někde svůj stream? Začínám a po... už to chápu. Ty se ptáš na rady zkušenějšího streamera. Zapni si světlo. Hele, jako já to propaguju jenom na svých sociálních sítích, nikde jinde ne, takže je vidět ten pomalinký nárůst. Ale zase o to víc nedičných lásky tak nazbírám. Je to lepší, než se někde propagovat a získávat malý kidy, co ti potom vydislajkují stream na 22 dislajků. Je lepší mít lidi, co opravdu ti sledují, protože máš příjemný hlas, asi vtipný a chytrý a tak. Já mám upatlanou skleničku. Kdo mi tak upatlal? Jsi příští místo z kyslého vínové mléko. Z kyslé mléko, no to už rozhodně skončím na záchodě. Mají stále Slováci tu funkci osraňovat Viktorky. Už jste mu ji sundali? Já, hele... Arafe, víš, co ti teďka dovoluju? Svěřuji ti ksicht Viktorky. Udělej si s ním, co chceš. Jo? Yeah? Tak, to je trest Anýho. Vytvořil by se on 200 fake účtů za to, že by mi po 3x akceptnul ty friend request. Ne, já ještě nebudu přijímat žádný friend requesty. Už si to promarnil 3x. Nechceš někdy postřímat deskovky? Dal bych Dala Galaktiku. Hele, to je takovýho nastavování, že já toho nejsem schopná úplně streamovat deskovky. To bych musela mít kamery a všechno. Já nemám bohužel technický zázemí na to, abych mohla streamovat deskovky. Bylo by to sice fajn, určitě by vyhráli Cyloni, ale bohužel.
Pohu gel, což mi připomíná, že Battlestar Galactiku jsem neviděla už 3 měsíce. Teď jsem smutná. Ok, díky moc, pomohla si. Hele, mistře X, sorry, já se jako vím, že ta rada byla pěkně na houby, ale vzhledem k tomu, že já už streamuju dlouho a v podstatě to nikdy nepropaguju, vždycky jenom jako maximálně to napíšu do kalendáře a na svý sociální sítě, což znamená, že nikde slášť se navíc neprocpávám, tak tady mám prostě lidi, který většinou to zajímá a plus a saláma. A to je všechno. Len či máme povolení od Katky. Sexy hlas je základ. Sexy hlas, myslíš si, že chlap se sexy hlasem má šanci? Já myslím, že chlap musí být upovídaný a vtipný, aby měl šanci. A ženská musí mít pořádný nepovalý prsa. Takže taky nemám šanci. A Viktorka je fuč, už máš len jednu, Ani. Pro mě pošli je pár let a pak to tam dáš. Protože jsem neviděl video, tak nevím. Do kolika let chceš streamovat? Dokud na to budu mít volný časový kapacity. Takže než třeba přijde dítě, než přijde Vendelinka na svět, tak budu streamovat. Zařídím, tak. Mr. X, co zařídíš? Zařídíš to? Techniku? Dokázal by si streamovat? Barbare, dobře, budu ti říkat Barbare, abyste se všichni orientovali. Mr. X, díval jsem se na tvé streamy, chce to trochu exhibicionismu, koukni na tlouštíky, jak se mu vede. Gounesy, a pro mě takovou radu nemáš. Nějaký, ne, ty mi zase řekneš šlehačky, i když tady broskočka není dneska. Hele, bože můj, myslím tvůj hlas, Liško. Dobrou noc, Itálie Ren. Dobrou noc, Ivo, Hromáčku. Mějte se moc fajn. Já už fakt končím, už to dneska protahuju. 15 minut tady vykecám se, protože jsem vypila příliš mnoho kyslého vína. A jsem z toho dnešního streamu velmi, velmi smutná. Každopádně i tak děkuju všem, kteří přišli a nedali mi dislike, protože těch si vážím úplně nejvíc. Kromě teda Anýho, tomu ani ten like nepomůže, protože mi řekl, že mám povadlá prsa a... Ne, vlastně, že budu mít za půl roku povadlá, jasně. Ale vy ostatní, co věříte, že příště to dám a že mi za půl roku nepovadnou prsa, ráda vás uvidím na příštím streamu, který nebude z Bloodborne, protože Bloodborne nechce nějakou dobu vidět. Příště bude Overcooked, pak bude Zaklínač a tak podobně. Samozřejmě v pátek bude hororový stream. Podívejte se do kalendáře, aktualizovala jsem tam věci, doufám, že se mi podaří je dodržet. Je tam spousta plánů, takže já na tom budu pracovat. Ne dneska, dneska už jsem příliš to. Já dneska zkusím sehnat lidi na Overwatch. Dneska mi to totiž strašně půjde. Každopádně, kdo ještě neviděl nový vlog, tak se podívejte, je tam, jak jsem nemocná letěla do Moskvy. A that's it for today. Kamery asi nezařídím, ale Disco Fire hrajeme často, jak by nám holky, no, tak lákám. Hele, Disco Fire hrajete často. Hele, proč jsi nepřišel na Run Over pivo? Já jsem věděla, že jsi byl interested, takže... A David akceptnul a následně vymazal. No, jaký David? Seidl nebo Prosvička? Gounesy, díky. Díky. Budem se další hodinu bavit. Nebudem. Ano, vyhypovali se to pěkně, ty lajky, ale já jsem řekla 0 dislikeů. Ne, 50 lajků za prsa, že jo? To je rozdíl. Dobrou noc a díky za úžasný stream. Ten stream byl příšerný. To byl nejpříšernější stream Bloodborne, který jsem zažila. Takže... Za nimi neděkujte. Já děkuji, že jste to se mnou vydrželi, protože dneska to bylo příšerné, dneska jsem byla marná, dneska jsem byla úplně příšerně trapná. A vůbec mi to nešlo. Vůbec se nebudu divit, když už na mě nikdo se nepřijde podívat příště. Každopádně moje frérka se volá Katka. Jasně. Pojmenováš svou ruku Katka. To je od tebe hezké. Prosím, nejmenuji Vendelina, to mám zabrané pro svou dceru. Ahoj, Fremene, díky, že jsi udělal čas. Jsi super. Fuck haters. Já nemám hejtry, já mám jenom saláma. Mí hejtři se jmenují salámové. Salám pikantní. Salám. Lahůdkový. Salám tvrdý. Salám chorizo. Salám nemám. A tak, prostě, já nemám hejtry.
Příští neděli u Bloodborne, Ne, Matěj, příští neděli nebude Bloodborne, podívej se do kalendáře, příští neděli, myslím, že Zaklínač. Díky za stream, díky za lichotku, Aní. Tak, Overwolf už ne... Ne, Arave, to mi nemůžeš udělat, Arave, dneska by se mi úplně pokazal zbytek, ne, dneska už je tak napital den, že dneska musíš i se mnou dát Overwatch, bez výjimek, bez výmluv, bez ničeho, prostě svolávám Dream Team Overwatch to all i... Já jsem se stopla, já vím, kdy je příliš, co je moc, toho je příliš, jsem byl v práci, promiň, ale jsem prošel Lonase, mě mrzí, Lonase, kdo je Lonas? Ani já. Dělám teď nově v čajovně, tak se musím snažit. Teď já v čajovně, tam by se možná dali hrát deskovky, ne? Díky za stream, nemáš zač, Patriku. Když chcete vidět tvá prsa, tak si řekne přítelkyni. Když chce vidět tvá prsa, ať si řekne přítelkyni. To nedává smysl. Jeho přítelkyně nemůže mít moje prsa. Víš, že každá ženská má jiný prsa. No, nevadí. Konec, pecka, zase včas. Ahoj, MSK, vole, jdeš naprosto včas. Dneska to za to nestálo, neboj se. A Ren, doufám, že budeš streamovat dlouho, sleduji tě už od Uncharted 4 a doufám, že nepřestaneš, tak ahoj. Ahoj Honzo Maršíku, Uncharted 4 jsem začala relativně nedávno, takže mě příliš ho nesleduješ každopádně, i tak jsem za to vděčná, moc krát děkuju. To byly ty srdíčkový očička, to se nedokázala napodobit. Promiň Katko, ráno jdem na vlak, nestal by jsem zase, ale no tak arave, já zítra ráno jdu taky do práce a jsem úplně to smutná, nespotřebuju pozbudit. Jo, Lunyho, ujel mi písmena, tak to jo, potom. A já stávám o 6, takže tak. Ale Paťo, ve slovo, co by se na mě vybornete takhle. Doufám, že přijde Broskev. Uršula. Uršula, Vendelína. Jo, ty pojmenováš trochu Uršula, aha. Uršula Chobotnice. No jo, tak pádi, to rozmáhně na té určitě. Tak jo, lidi. Teď už vážně. Jsem v pořádku, nebojte se, neberu si to osobně, vím, že nebudu mít za půl roku povalá prsa, je mi jasný, že ty dislike dával salám a je mi jasný, že ta Bloodborne hra mě prostě jenom se snaží vytrolit úplně k nepříčetnosti, ale to se jí samozřejmě nepodaří. Davide, ty se nesměj, nebo to dneska ještě schytáš, ty jedinej, to tady můžeš ještě schytat. Mějte se moc fajn a v úterý se uvidíme o Overcook, kde to David schytá, protože se mi celý večer směje a to není dobrý, protože mě se může smát jenom... Yuki? Kdo se mi může smát? Yuki se mi může smát, ta si ale liže kožich. Každopádně, mějte se moc fajn, hezký zbytek večera a pa.